Jestli máte rádi dochvilné lidi, tak jakoby i já to nejsem. Já mám vždycky na všechno čas, až ho potom nemám. Já prostě, když mám být někde na čas, tak se musím vážně snažit, protože jinak dojdu vždycky minimálně s 5minutovým opožděním. Dneska, aby toho nebylo málo, tak jsem ještě zaspala, takže toto bude úplně že rychle příprava, protože pospíchám na event. Lidi, já jsem nezaspala podle mě už tak minimálně rok a půl a nechápu, že se mi to stalo teď. Každopádně jdu na event od Vyši, kde máme cvičit bare, takže jsme měli dojít v červeném a ve sportovním. A mikinu jsme teda dostali od nich. Celý event jsme začali prezentací novinek a pak jsme se už teda pustili do bára. Na to, že to měla být hodina pro začátečníky, já mám svalovici ještě dneska. Jo, jakoby to nebylo úplně dobrý. Teda ta lekce byla super, ale to vstávání na druhý den ne. Paní instruktorka měla ale energie podle mě za nás všechny, takže ji mohla rozdávat. Pak jsme měli ještě matcha workshop a podívejte se na tohle, jsem to v životě nikdy neviděla a prostě vy si uděláte matchu a zakonzervujete si ji. Takže si ji nemusíte vypít na místě, ale můžete si ji vzít sebou. Pak jsem se naobědvala a pospíchala domů, protože jsem musela natáčet video, což mi zabralo vlastně zbytek dne, takže už jsem si potom na večeři jenom objednala risotto. Já si k tomu vždycky pouštím opravdové zločiny do pozadí. A protože už bylo asi 7 nebo 8 hodin, tak už jsem se jenom odmalovala a udělala si celou svoji skincare. Já upřímně nesnáším tu čas, kde se musíte odlíčit, ale pak vlastně tu starostlivost tu doslova miluju, v tom se prostě vyžívám, užívám si to. No a pak jsem si udělala jenom čaj, pustila si film a začala stříhat.